Tak, milí přátelé, vážené dámy a pánové, tak jsem se v rámci návštěvy Moravskoslezského kraje stavil na štíly naší sympatizantku, paní Bohunku, její 79 let a přeju brzy. 72, jo, jasně. 78. Tak já přeju paní Bohunko brzký uzdravení, tože jako jo, a... Já uteču. No, uteču, my si vás tady odneseme, když tak. Jo. Tak, no, no. Takže to je úplně perfektní.